Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás u 6. dílu ze hry The Infected. Tak já jsem se vrátil domů, chvilku jsem se tady pracoval, třídil, stavěl. Najednou mi tady večer zahoukal zombík, kam se to nějaký jeden, že mi tady spovlo. Tak jsem šel zabít, ať koukám horda aktivní. Tady vidíte, 33, a to nějak brzo, dali ti 9. jde teprv. Nebo ne, no dobrý, já jsem to pauzdu rychle, ať o to nepřijdete. Takže jdu na ně, no, uvidíme. Jo, tady jsme ten píšel, schovám se do toho. Uá, asi ne, oni za mnou, ty jo. A napíchni se na tom. No, napíchni se na tom, šikulo. Kde jsou ty ostatní, dámhle? Nemlaď mi do toho baráku. Parchante. Kdyby to chtěl ten plot opravdu celý, ty jo, to mu nakládají. Jen mrtvej. Hej, nech ten barák. Pytlá, co se jí zase. Hej, tě, proč to mlátíte, když jsem tady? Ty jo, ten plížil, ty se kde seš? Pytle, já krvácím. Tamhle ten je mrtvej, tak už mi byla poslední. Vypadá to, jaj, když umřeš, bych nerad. Ne, 2 ze 3 si vidím. Kde jste? Tamhle ten je mrtvej. Musím on ty vole, nemlaj do toho, proč nejde za mnou? Když ty mlátíš do toho plotu tamhle. Nejlo. To ještě si dál. Jo, tady, ty vole. Ty vole, jestli vůbec nevšímaj. To dobrý, jibou mlátí do plotu, tak je to dobrý, no sice. Jo, zničili, nevadí, zbytek prý, tak je konec, jo, dobrý. Počkej, to tam byl tady jednoho, ne, nebo ne? 4 byly dohromady, to byl nějaký ty zrovna přišel ještě navíc. Do toho se přimotal, koukám, a tenhle jeden, no, tak se koukám, do toho přimotal ještě jeden. Co máme za den? 10. den. A už je půlnoc, jo, mi přijel po půlnoci hnedka prvního, jako toho 10. dne po půlnoci, já myslím, až večer 10. den. Tak jsem to možná blbě pochopil, no fajn, tak já půjdu spát asi už pomalu. Tady jsem si okrát sušil vasíčko, ono to dá mimochodem jde sebrat takhle, že nemusíte otvírat přímo, ale ono ještě stejně není usušený, že to můžete sebrat ečkem, když ho tam teda jenom sbíráte, když ho tam dáváte, jako to musíte otevřít teda. Ale já jdu spát teda, už suchý bude, ty je potřeboval, ještě chvíli počkám, no dobře, ale jsem tady udělal poličky nějaký, zase tady na ingoty zrovna aluminiový jsem tavil, co jsme našli. Tohle jsem u ní dostal železnou rudu, tak beru. Kdybych je měl kam dávat, tak jsem si udělal poličku, tady jsem dodělal, no další česky, už jsem tady právě třídil, když mě vyrušili zombíci. Dělám na ty hroty zase další železný hroty, nebo prostě na ty pastí železný hroty vyrábím. Tak no dobrý, tak já se zase s vámi rozloučím a uvidíme se ráno. Tak, máme ráno po boji, já jsem šel spát, samozřejmě masíčko, slyšel jsem tady vlka tady syčet. Bych asi hned ulovil k snídani. A ah, namhle. Ne. Vedle. Dobře, já nemám video štěp u sebe. Mám něco? Já nemám oštěp, to je divný. Tyve. Dobrý. Máš špatný. Špatná příprava jenom. Počkej, jsem měl 2 oštěpy. Jsem je rozbil. Kam jsem hodil? Hm, zajímavý. Interesantní. Normálně zmizel oštěp přes noc. Přes to nějaký z baterej. Často ještě jako večer lovil kance jednoho. Akorát když jsem tady končil, jak šel okolo, jak jsem ho zabil, abych se usušil. Vím, že jsem po něm hodil 2x oštěp. Pak jsem si je sebral, ten jeden tady není, no nic. OK, není problém. Já jsem si udělal, uděláme si další, to není problém, dáme sušit masíčko teda. Tak, na snídaní jsme, super. Budu vyházet, asi udělám teda jiný oštěp, evidentně, no. Bych měl radši 2 pro jistotu, přeci jenom mám rád. Co to potřebuje vůbec? Nebo že bych, ne, nemůžu ještě vlastně ocelovej. 3 klacky, 5 vláken a úlomek. Počkej, tohle, vezmem si jeden. Úlomek. Ne, všechny ne. Altem, jeden, tak, péra. Já mám tady ty, že půjdem vylepšit trošku další pasti, akorát mě teda přivítal ten vlk. Vytle, tak jsem z toho trošku zmatený, tak to mám. Kámen, každý můžeme vyměnit ještě, no, schází mi kameny, spousta železa. Tak, super, no, a dneska teda teď půjdem opravovat hlavně. tak, dobře, asi vezmu, vlastně, když mám to místečko tady, tak si vezmu tady ten nástroj. A který to je vylepšení, ten potřebuji teď na 3 a jdeme sem.
Tak, jak vím, že teda samozřejmě někdo to hraje jinak, že jo, někdo první začne stavit, nejdřív plot kole svého pozemku, když začne stavit cokoliv jiného a tak. To jde pasti, máme. A ty můžem, super, další 20 nemám. Já si asi myslím, že jo, třeba pro mě lepší nejdřív nějaký bydlení a tak zařízení, než potom se tady řešit pasti, hele, se návštěva. Nebo pasti teda řeším až potom, většinou vždycky, když ten základ, ty, zase tenhle stejde. A zkouším jako vždycky uborat spíš než házet, protože přijde, že mi to přijde jednodušší, občas se i trefím líp, no dobrý. No občas teda jsem řekl, no dobrý. Ale když to házete o nervy, mi přijde větší teda. Tak, super. Strejdos, tak co jsi mi přines. A nerušte mě furt, šrouby, super. Třeba něco dělat tady. Tak, a teď se zase měníme, vezmeme opravovací, vezmeme začko, projekt mi tady pobouchali, tomu jsem se večer nevěnoval. Kamenný kladivo, že jo, jo. Tak. Já myslím, že potřebujeme prkrát, já jsem se dělal, ty, jak jsem dělal. Počkej, co má tady. Já jsem se dodal ty plechovky, co jsme si přinesli, takže furt to jede tady, furt se mi těží měď. Jsem tě nějaký prkrát třeba na opravu, jenomže naštěstí už jich moc není. A teď na to potřebujeme klacek, že jo. Pytle na opravu těch, já nevím, jestli se mi někdo tam někde nenabíjí, jak to vypadá, 500, 500. A já bych to chtěl opravit, nám klacek, nevadí, uděláme si. Chtěl jsem ty trošku upravit tu past, tady tu mojí, protože jsem zjistil, že mojí tam tím rohem, kde nic není, tam proskočil jeden zrovna, ne počkej, jsem chtěl, je tam jeden zombík proskočil tím, takže jsem to chtěl dát trošku blíž k sobě. Tak, tři klacky máme, takže palivo tam můžeme taky hodit rovnou, tak, to se zrovna už nevejde, jo, super. Tak dobře, tak tady to opravíme. Ne, to není ono tohle. Tak. Dobrý. Tady tou dírou by problém proskočil, ale jestli se vešel tudy. To trošku upravím potom. Tady jenom odletěl klacík. Vezmu už to furt ne, dobře. Tak vezmeme tohle, uděláme prkna. Opravíme barák trošku. Pozbíráme bordel cestou zase, no a plot teda, jak vidíte, roste. Jo, tam musím, tyva, musím tam, doufám, že se tam snepne, tyva, nějak do té děury. Co mi to rozbil. A čekej, takhle. Takhle, káž, počkat, tady zkouším pro jistotu. Sakra, to se bylo stavby další, já už vím tady. Tak. Super. Jo, tak snepné, pohoda. Takže tak. Cajk, mi to tady rozbililo tři, káž, káž to tady spravím. Hnedka, když jsou to jenom klády Alana. Tak paráda, myslím, že se nejvíc rozrůstá, no jinak z toho, co jsme našli v té vesnici, jo. Jako z těch návodů, myslím, moc toho nevyužijem. Počkej. Než vlastně moc se to nedodělá, dokud tam nebudou lana, pravda. Z těch návodů, no, se koukají, třeba, že ingoty olověný, jak jsem koukal, olovo najdem, by mělo být těch balvaných v jeskyních právě, takže jsem se rozhodl, že se zkusím vydat tady do té jeskyně, co máme poblíž, zkusím tam, jestli teda natěžíme nějaký to olovo. Že potřebujeme právě na tu elektriku a všechno a ty věcičky, co jsme si nový naš otevřeli, jako třeba prostě jiný ingoty. Počkej, ne, tak přidáme sem, kolik jich tam je, 6 dokonce, aha. Tak tohle sem, tohle sem, tohle sem, doděláme, opravíme, lana dodáme. U mě asi si je nevyrobím, jo, no, staminu. Jsem moc rychlej po ránu. Šup, šup, takže... takže se tady vyhází, kaž... Máme tam ještě otočku jednu, a teď nevím, jestli to, jo, vejde se to ke mně někam, do toho bordelu mým baťohu. Tak, super, a chtěl jsem tyhle pro krokodýlí kůži, že jsme měli větší baťoh, jenomže, jenomže, na to potřebujeme, myslím, stejně lům, a ten my ještě nemáme, takže, takže nic, čekaj, kůra, jsem tady se popsal, trošku rozhodil, zkazilo se mi to maso, co jsem ulovil toho medvěda v té vesnici, a když jsem došel do Maxima, zkazilo. Počkej, jsem nějaký lana k sobě teda a ty, tohle můžeme vyhodit, tohle teda můžeme vyhodit. Ty železný ingoty dám zatím sem, se nám střádá na další, tak, super. Jo, uhlí vlastně dávám do forčky, co mi to vytěží tamhle místo dřeva zatím teda, že to zaplní celý to kolečko, jedno to uhlí, takže pohoda. Pohoda, proč jsem došel, prkna na opravu baráku a tak dále. No a teď bude asi chvíli ještě pobíhat, opravovat. Možná se trošku hýbnu s plotem a vydáme se teda do té jeskyně za chvíli. Tady tak je za mnou, zkusíme, co tam natěžíme.
No já jsem připraven vyrazit, máme na to parádní počasí, je poledne, já jsem se nějak obstaral, vodu jsem si udělal, něco jsem si, mám pocit, jsem si nepojet, zahrádka mi ještě nevyrostla, doufám, že něco cestou najdu. Ještě ne, dobře, chtěl by to taky rozšířit, ale to je tady nejde tady za tou vodou teda, že jo, dobře, já si vezmu něco do ruky, mám torčku, mám krumpáč, uvidíme, jestli najdem teda olovo, ne, to je tady hnedka nedaleko. Nedaleko za mnou, že jo, už jsme tam jednou nakoukli. Bych našel něco malého, tady někde takhle. Hnedka. Jinak jsem si všiml vlastně na té mapě tečka označená, to taky nebejvalo, kde máte vaši základnu. Občas jste vyrazili někam dál, pak se zkoumali, u který od toho jste byli, jezera, ale už tam přidali koukám tečičku, takže pohoda, už není žádný hledání velký. Da, co, jak jsme na tom, no, zdravotně nic moc, ale doufám, že nic ne... Ty, vole, kde to je? Ježíš, někdo musí být přímo. Ne, já tam jenom dám nějakou skálu. Šup, šup, šup. No a tyhle, pomalu budeme třeba docela ten hliník na nárobí a taky věcičky, ty nevím, no jestli fakt mám stavět ten extraktor. No asi nic jeho mi nezbývá, že jo, jak jinak se dostanu k tomu. Co to je tady víně, beru. Nedostanu k tímu alumíniu, no. Já si budu muset, dobrý, jak to si dáme hned. Ty trošku ženem vitamínky, tak maso nemám, to snad vládnem. Rychle, než dorazím domů, to uschne, tak máme zrovna pěkně jsem udělal, počkej, ne. Nehodil jsem tady někde, hledej, tak jedna vlastně pochodně tady furt zůstává, takže dobrý. Mám ji tady připravenou, kdyby něco. Čekaj, že najdí, co bych měl mít tu svojí. Když tady zaběhnem. Otestujem, a teď jsem viděl snad jenom jeden ten balvan, nebo nic bych tady neviděl moc. No, teď dokonce žádnej. Konkrétně. Vyvojte, žádný není, co to je za jeskyni. Já ji nevidím. Já si chci vyzkoušet, chci olovo. A nevím, jako jestli mám plavat tady někde. Utopit se, ukáž, zkusíme to. A se zase na torčka, tady to nikam nevede. Já jsem nejsem ve vodě. Pod vodou. Nic. Ne, tak počkej, tady není žádný balvan. Nějaká special jeskyně, počkej, to je divný. Počkej, spouchnu. Tady do toho. To nic nedá. To jsou taky ty balvany, já vím, který myslej, ale tady nikde nevidět. Jo, tady možná jeden. Ty jo, jako tady jeden, jo. No. Tak to není moc vydatná jeskyně. Na olovo, kaž. Ještě nic nevidím. Jo, tady. Malý kámen. Jak malý kámen? Ale to nemám nějaký. Kde je to olovo? Fum, že někde, ty, pado. To někde v tom šutru zašit. Tečka, jsem nevěděl, jak ještě. Dobrý, tak ty vás, co to bylo? Ježíš, tady je škorpion. Aha, to jsem vůbec neviděl. Lotra, ukaž, zabiju ho. Dostal už zjedět, co? Jo. Ale ťafnul mě ještě. Ukaž, dostal už něco, sklidí škorpion. Hej, to jsem taky nevěděl. Maso jedna, super. Ok. Ty jsem viděl nějakou odbočku někde tady. Kam to vede? Aha, nikam. Tady je něco. Houby. Jej, houby. Chci, to jsou vlastně nějaký, ne, nějaký léčivý, jo a ty léčivý obazy se dělají. Jo, tak houby tady ještě možná přehlížím. Ty ani nevím, jestli se tady třeba je přehlížím. Super, ukáž. Ukáž, dají se i jíst, tam jsou na ty léčivý bandage tady na ty. A jíst se dají taky, zdraví, žízeň, jako daj, no. Pět zdraví to přihodí, ukáž. To je docela dobrá léčivá teda. Jaká léčivá byly na oka, tak si pošetříme. Tady je balvan. Ten jsem přehlíd, jsem šel okolo. Ten jsem přehlíd. Tak jimný naskočil tady ještě teď. Jaj bože. Ne, on se mi... Krumpáček porouchal, já nemám ani sekírku s sebou, si říká, že tu nebudu potřebovat do pytle, to se mi se zdá. Kamen mám, potřebuji klacek a vlákninu, no na vlákninu potřebujeme sekírku, ty vole, to se mi se zdá, ne. Tak jsem si taká nazbíral, chtěl jsem se postavit a přišel mi tady vambík zrovna. Do pytle, ty potučky vaše, no super. A, počkej, človíček. Tak, super, no. Tak dobře. Tak akorát jsem si to chtěl vyrobit. Takže počkej, urodíme teda sekírku, kterou jsem si vyrobil.
abych si mohl udělat vlákninu, tak teď hodíme tohle, vyrobíme čepel, hodíme tohle, tohle, ne, všechno přes alt, tak a tři, dvě, krumpáč, cajk, dobře, tohle můžeme asi nechat, tohle nebudu potřebovat, tak, dobrý, tak mám u sebe krumpáč, ok, malé zdržejí, tušil, že bude tady tak rozsekaný, počkej, ale ty vole, kde byl ten šutr, tady někde, tady, tady, tak co, kolik nás bylo, jedna rána, dvě, super, máme tady olivo, yes, olivo a jíl, to jsou dva kousky, jo, to moc není teda, na to, že tady jeden balvan nebo dva viskyní, počkej, tak ty jsem to prošel, no to už asi všechno, ne, my jsme tady toho uvidění, ani nejsem to, nejsem byl, a co to je, mýval, fuj, tady byl jsem celek, jo, tudy jsem prošel, tam odsaď, počkej, tam nějaká děura nahoru, ne, na ten jenom šuter. A nic jiného tady není. Tak to je asi celá slavná jeskyně tady. Čekej. To tady teď mu to tady naskakuje prostě asi. Když jeden vytěží, to objeví se jiný mi přijde. Ten tady teď naležel. Že jo, to mi potvrdí každý, nejsem blázen přece. Když jsem... Tak slepej ty parchante jeden. Nech mě. Co jí berete? Škorpioni zatracený. Takhle, takhle, jíl, dobře, aha, tak schválně, počkáme chvíli, počkej, já zkusím aspoň jednu houbičku ještě, teda mě trošku zdraví, já jsem pochroumaný, tak schválně, teď se proběhneme, jestli najdeme další balvan někde, ne, škorpiona najdem, ty vole, a ten mi ještě dal tohle, infikovaný, ty vole, houbičky, to tady naskakuje normálně, to tady nebejvalo. No mají, co se berete texty, že jo, že tady nebyly ty houby, to mi nikdo neví, to mi nikdo neví, nevím, neví. Jo, já vím, co ty vole, škorpioni mě tady nakonec zabijou ještě, ty vole, v té jeskyni zatracený, tak, jsme na tom, 51 zdraví, tady jako furt mám bloumat a furt je něco naskakovat, jo, nebo, tady funguje, v té jeskyni zatracený, pochodeň, koukám, tam ani neubývá, to kolečko furt neubývá, to je kvalitní pochodeň. Páč vydrží dlouho. Káš, ještě tady otočíme tudy znova. Tady jaká ten škorpion teď. Tady další houba. Ty tady teď byl jsem. Ale nevadí, houbičky se hodí a tohle čvou bendyš, to rozhodně. Když se podíváme, tak ji potřebujeme. Další. Jo. Lůj, vlákna a jedna houba. Abych všechno měl mít, lůj se dělá z toho. Tuku, počkej, tak ještě schválně se brkne po tom balvaru, který se určitě naskočil někde. Ne, škorpiona ho viděl. Nebo ne? Nebo ne, no dobrý, asi už půjdem. Tady jsme se vyřádili dost, zdá se. Vezmeme další houby. Nějaký sníme, když jich máme tolik, ať se vyléčím. Já nemůžu. Já už je vidím. Kdy trošku vyženeme. Tak, statistiky, super, super houbičky, doplníme houbičkama hned a jdeme. Balvan, jsem tady žádný neviděl, možná zrovna ve vodě se spavnul, dobrý, jdeme. Tady jsme se vyřádili, tohle si tady všechno nechám na příště teda, ne, stroje, jestli mi budou hodit. Pěkný, počkej, když bacím. Tady tam dá asi už normální kámen, to už asi olovo nebude, co si myslím. To už není věskyně, jo, jo, šutříky samý. Žádnou rudu tady ani dokonce nevidím. Jenom samý šutřík. OK, no tak já běžím domů a si budu pokračovat ve stavbě plotu a všeho ostatního. A tamhle máme návštěvu, já nechal otevřený dveře. Hej, strejdo. Pojď sem. Tak třeba jsi nejbloumal. Nečekal, viď. O překvapení, co jsi mi dal. Hele, teď zrovna jsem o tom chtěl mluvit, ano. Zrovna jsem o tom chtěl mluvit, ale když se všude válí ty balvany. Jak možná vidíte, jak jsem ukazoval, to už je, já nemám krumpáč, ale jílovitá půde, nebo jíl, teda takhle. Chtěl jsem si teda zkusit, abyste viděli, jak se vyrábějí cihly, no. Čekej, hele, když položíme, potřebujete na to samozřejmě a písek a jíl,
Vytvoříte cihlu a dáte ji usušit do. Počkej, to bude v další. Kovej, ne, to není ono. To může být. Ložiště. Jo. Bedna na sušení cihel, prkno, hřebík. To bych měl mít. Kam to dáme? Aby nám to... No, asi můžeme zatím tady někde. A se tím bude stačit jeden, tak. Vezmeme hřebíky, vezmeme prkna. Hřebíky budou tady. Mám jich dost. Vezmeme prkinka, nějaký se jich nadělávají, ty moc jich není teda. Dojde se něco do baťohu. Jo, něco tam vejde. Dobrý. Tak, to máme hotový. Tak, co mám sebe, spousta prken zbytečně. Vysypem, není problém, dáme dělat další. Tak, no a teď začne dělat cihly. Ten kamínky, což vlastně není nic těžkýho. Je, když těch tady je. V případě, že nemáte písek, nikde nenajdete, nebo tak, tak se vlastně vyrábí tady na ponku z kamenů. Já se nepletu. Nějak dva kameny, že jo? Písek, jo. Bing. Písek. Bing. Písek. Robí vám to vždycky... Wow, tolik písku, jsem ani čekal. A vy si potřebujete se na cihlu, jestli jsme u toho. Tak. No a potřebujete jílovitou půdu, kterou buďte můžete dát prostě někam na hlínu, ne tady do těch, že jo, kde to těží měď nebo tak, ale někam do lesa, abyste získali jíl, anebo už jsme někde našli. Je to vlastně tady, to vidíte potom, když jste se potom scháněli, tak třeba zdroje, že jo, tady vidíte mokrát cihla, vyrábí se jíl, písek, podíváte, písek máte tady, vyrábí se z kamene dvakrát teda a jíl je tady. Buď to z tady těch kamenů, právě jak jsem ukázal venku, anebo nějakou půdu můžete extraktorem natěžit, jak vidíte. Jo, a z toho vlastně potom vyrobíte, takže potřebujeme tady ten balvánek vlastně a písek. Aby jsme mohli vyrobit ten balvánek někde, jsem tyhle urval cestou tady. Jo, anebo prostě vezmete... Čekaj, mám tady krumpáč, ne, to mám prázdný. A řeká si, odložím jeden oštěp zatím. Tak, vezmeme krumpáč. Pink. No a prostě tady z těch balvanů, že získáte ty jílový, prostě na pohodu. Musíte nic těžit, akorát samozřejmě ty balvany tady mizej, no. Sbíráte nový reset teda, tak, jílu. Všechno asi jo, dobře. A teď samozřejmě přiběhnete k ponku a jedete. Všechno, jak to funguje, ještě nám 10, udělá to, jo, jednu cihlu. Jo, 10 cihel, aha, tak 10 cihel. Jsem mě čekal, no, tak super. To je čekaný množství teda. A to prostě otevřete a máte teď nějak, ty, je to tam. Jo, jde to tam přes shift a pravím, prostě to takhle házíte, dřív to nešlo, musíte tam prostě jednu po druhý stěhovat. No, kolik je tam slotů vůbec? 20, takže tam tady ještě jedna várka, no, mají 20 cihel, kterýma se o tom vlastně upgradujou stěny a tamhle ten plot bych možná kecal, ten se dělá myslím betonem. A nemám 10 kamínků. Dobře, není problém, tak tady ten tady prostě, ten mi tady vadí, odložíme. Že vždycky dostanete 10 z toho šutru, že jo, prostě dají duvárku cihel. Tak ještě já teda po těch větších balíčkách. Tak, ajajaj, už je tma. Za chvilku půjdem do Hajan. Po dnešním úspěšném dní zase. Máme jich všech 10, super. Tak zase běžíme domů. Ten kamínky, podíváme se, co jsem vytěžil, co tam před chvíli vybíral, je tam jedno uhlí jenom. Máme tam, no co je, že se nevyrobil jenom plechovku, jde to od té doby, jsem to zapnul. Jenom co jsme si našli v těch vesnicích. Plechovčičky, jak nám to živí ten olej, tak. Tak, ponku, šo, podíváme tam 10 cihel, 10 dílů, vyrobíme to, taky. Počkej, jestli se vejde vůbec nějak tyhle. 3. 8, jo, vešlo. Vešlo. Tak, no, tady ta se dáme sem sušit. Nesmí to být teda mimochodem na ohni, na dešti. Tady ta bedna, jinak vám to neuschne samozřejmě. Tak, no, prostě nějaký čas to necháte sušit. Pak vezmete hotový cihly a vezmete ten nástroj na vylepšování a prostě boucháte s tím do zdí a on vám to hází do cihel, že jo, ty zdi. Je to potom hnedka pevnější. Já jsem tady něco teda opravoval, něco ještě rozbitý po těch útocích. Čiže opravdu tyhle tady na ten kousek potřebujete třeba 3 prkna, myslím, na těch 10% rozbitosti, takže tyhle to je docela drahý, ty opravy mi přijdou. Tak, no a to bude asi pro dnešní den všechno. Tak schováme uhlí. Schováme
hřibíci. Jo, už železo teda na upgrade těch třetí, ale jsem si říkal, že pak až budu mít plot okolo teda, tak to zkusím prostě spajky všude okolo toho plotu rozdat, aby prostě to plotu nebušili, no, nebo když do něj budou bušit, aby to odnesli trošku. No nic, tak se uvidíme ráno. Tak a máme tady další den, hned mě přišel přivítat nějaký vambík, tamhle koukám, tady plíží, kaž, i strýdo, pojď sem. Pojď tady na moje spajky, pojď. Kažičky, potřeba si šel z pravý strany, já jsem ještě nestihl přemístit. No, dám, čekej, kaž. Jo. Pojď, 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 napoběž sem. No již, šikavrej kluk, tak si tady chvíli trp. Když jsem chtěl něco dělat, jako. Nedostali se z nich, super. Tak, dneska jsem chtěl teda přemístit. A tohle to nějak, čekej, umři, umři. Počkat, můžu se přemístit, ukaž. Ukaž, mrtvej, dobrý. Ukaž, můžu teda nějak blíž k sobě? Ah, sakra. Tak. A tak, ukaž, tam můžu teda, můžu dát úplně do sebe, jo, ukaž. Že nám neproskočil příště. Třeba tak. Asi jo, když já to teď moc ne, nepoužívám, já už jsem se nějak naučil je budat. Tady ti, možná jste si všimli, luk nepoužívám. Nějak bylo vytknu to, že ho používám na hovno, tak jsem se rozhodl, že nebudu používat. Čili, říkal jsem teda, že se ho naučil s tím, to jak jedí nutný, že jo. Každý má rád to svoje používání, nazdar kanče. Uznávám, že s tím lukem v začátku by to moc nešlo, nevím, jestli bych to nazval úplně na hovno, ale byl s tím boj. A snad už jsem se to naučil, tak super, tak jsme co, ale hliníkovou rudu, super, potřebuji 3 hliníkové ingoty na větší flašku, už se koukal. Jsem si chtěl vyrobit, jsem zalival zahrádku, furt běhám, ty vedo, tak by to šlo přece jenom rychlejš, tak. Okay, tak já tady vyházím bordel, kaž něco podniknem, dobře, hliníkovou rudu, tím dáme sem, látka kůže máme tady. A to se ztrácím. Trošku, tady máme kosti tuk, tady máme kamínky, tak, přibývá tady zásobičky nějaký. Klacek můžeme vyhodit venku. Tak, dneska jsem chtěl, no, tady vlastně hlavně stavět, no, furt tývat trošku s tím hnem, střecha není, zahrádka není. Jak na zahrádku jsou tady ty skleníky. Vlastně v zimě samozřejmě to venku neroste, ty plodiny, takže jsou tady skleníky, ale, čekaj, tak mohly být umístitelné předně další. Jo, tady. Já vím, že jsou hodem, funguje automatické zahlužování, hřebík, no to určitě nebudu dělat teď. Rozhodně ne teda, ale no, taková, jsem to chtěl ukázat na zimu. Jak to tady funguje, tady má garáž na vozidlo, a jak jsem tady našel vozidlo, nevím, kde jsem možná v tom, až se to odhalí, když posadí do garáž, nebo já nevím, ale prostě jsem tady našel to vozidlo. Chtěl jsem, olejová pumpa. Palivo domů, jo, že tam nemuset lejt ty plechovky, vidím. OK, tak zahrádku teda jsem chtěl teda rozšířit, no, takže asi. Když máme skleník, umístěné předměty jídlo, bych tam měl víc těch plodin. Kaž, no to není nic těžkýho, že jo. Máme to tím sem prostě všechno, pak nějak přemístíme nějaký finálnější místo. Tak, třeba kle 6. No ideálně do toho skleníku samozřejmě. Kaž, co to potřebuje, prkno hřebík, spíchnu. Tak, zahrádky stojí, já tam něco zasázet, super, okáž bude pršet, společně se mi to zaleje, co mám tady, kukuřice nebo okurku? Vytlé. To bude nějak mizí, co večer zalíval. Co to je okurka, já tady poznám, nebo kukuřice, kaž. A melon se dám, ať mám od každého jedno. Dýni tu nemám, mám tady vodní melon a nevím, kukuřice, nevím co to je, tak tam dáme kukuřice, myslím, že dáme to je okurka naproti. Tak a ještě něco, jo, tady máme cibuli a bramboru ještě, ježiš, tady toho je nějak hodně. Předáme tam třeba bramboru, tak je, tam tady krásně roste, tak měl tady teda zalit, tady ne, proč něco zalitý a něco ne. Tady ne, tady je voda. Ale už prší, kdyby to mělo snad přibývat, jo, už je tam voda. Dobře, už je to hned zalitý, super. No, takže máme zahrádku, super, všechny plodiny. Zatím je tam celkem prdu bez tak, že stejně jim syrový, že jo, nemám to na čem vařit. Tak, no, takže zahrádku máme, tohle to teda, počkej, já jsem chtěl teda upgrade, ty vole, panika, vezmu si upgradeovat, mám místečko, mám, tak, super, vezmeme to železo, uděláme ty poslední pasti,
do železa, no to asi bude mnohem víc, protože jsem říkal, chci dát kolem toho plotu, takže 2, 3, 4 potřebujeme, semínka tady můžeme vyhodit, semínka si, ne, jak to teda funguje teď s tím skleníkem, dřív jste si museli semínka schovat, protože vám to zimě pomřelo, že tak byste měli na další sezónu. Dobře, já zkusím vytáhnout ten luk na hovno. Dobrý, je mrtvej, povedlo se, už se vydaří s ním. První rána, ale šíp je v řití, ale myslím, že měl by dost, 30. Pohoda, co jsme dostali tuk, ok, tak mě už to lidi, nebo že nic nedodělám. Tak, a, tečky, takže tyhle potřebuje opravit, teda opravit, no, možná i opravit vlastně. Bude to, jo, dobrý, já musím opravovat, to dobrý. Tak, no to teď stejně to moc nepoužívám, no, takže pak to z té přesudu kolem toho plotu. Tak, ale dneska, další, teda bych chtěl rozšířit, ať můžeme si postavit do kuchyňku, ať tam můžeme pomalu taky dělat ty kamna a ten stůl, že jo, a ty věcičky, které mu dáme na své místo. Takže já hned začnu tady tím bouráním, asi pravděpodobně. Pink a pink. Na stranu, no a chtěl jsem teda zopakovat zhruba tamhle to, no, což ty lebe. Možná se ani nevejdu, no, měl by to být. Kaž, takže si pojádáme základy. Bude toho spousta těch prken náklad. Zase základy, tak. Čekaj, takže tady máme všechno normál. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Tady je taky normál. Tady jsou dva zkosený, tak. Jo, jestli se nepletu. Tak, super. Sem přijdou teda. Takhle, obráceně, tak. A takhle. No jo. Ja. Máme rozlohu baráčku zhruba hotovou. Tak. To se tak, super. No, si musím dělat základy, abych na to mohl postavit stěnu, jinak to na to nepostavíte, prostě bez základů, že jo. Blueprintu, učkej, mám někde zašitý ty. Jedna, druhá. Tak tohle, no tak takhle bude celkově nakonec vypadá baráček velký, no ty krásu, to je hacienda. Dobrý, a na mě to nefunguje evidentně, dobrý, můžu se nabodnout, ničemu to nevadí. Krása, počkej, mám to dobře, nemám, mě tam chybí ten, ne, nechybí. Jo, dobrý, mám to dobře, 3, ok, krása. No tak asi začnu pomalu, ale jistě budovat, no. Tak, poslední vyklády, tink. Tink, a máme hotový základy, no ty je to běhání teda. Prkrafu žádný, tak super, no ale máme základy, máme postup, super, nádhera. Takže tady bude obytná část, spíš teda taková spací, vařící a tak, zahrádka nám roste, tady melon už máme, okurku máme, jo je to okurka, je to kukuřice, dobře, slyším tady lišku někde. Dobře, vytáhneme na ní ještě pro jistotu. A jestli ještě tamhle, ještě vidím, tamhle vidím srnku. No, dobře, zkusíme to teda takhle, no, uvidíme. No, ty vole, je to na hovno. Dobrý zásah, bylo to moc rychlý, to předchozí. Super, jeden šíp je v řiti, nevadí. Byl tady vambík, přinesl mi další 3, takže pohoda. Šup, co pak žíznička, srnku necháme. No jo, mám žízeň jako prase. Hele, ptáku. Pěkný barák, viď, obdivuješ ho, kaž. Líbí se ti. Cajk, já styrový maso, Já něco zabijím, tyhle maso momentálně mám docela dost. Jo, teď už je suchý taky dokonce, nebo vidím tu barvu, ting, ting, ting. Tak, co já jsem se nenapil, jo. Tam nic, jo, mě přijde ta voda vysychá, nebo co to je, ty vado? Jo, aha, mě je to, sluníčko, no já musím do stínu vyjít, ale 3%, jsem přepařený, musím se na chvíli schovat ve stínu, aha, tím to bylo, nežízeň. Ale mě bez tak přijde, že mi ta voda mizí. Je i tady z toho balíčku z té nádoby prostě, myslím, že tam mám, ty měly být ještě dvě dávky, tam jsou, co tohle. Dobře, uvidíme, uvidíme. Nevím, okurku můžeme sníst, se mi tady překáží, tohle můžeme sníst, furt někde něco škubu, takže ty furt toho mám raky, toho jídla docela, není problém, sníme masíčko, tak, statistiky na bomby, to sluníčko, no, to je jediný, co mi teď vadí. Ale mám čapku, no, minus 5, chtěl by to něco lepšího. Na zbroj nemáme, takže základy máme, tak no, tak teď se zopakujeme stěny, jak je máme okolo, no. Co jiný mi zbývá.
Je, ty suroviny. Ah, to je mor. To znamená, takže počkej. Začneme oknama. Zdi. Rohový. Jo. Jo, je to přímo napsaný rohový. Aha, já myslím, jako, že se dá takhle rovně jakoby výstupek takový. Jsem myslel, no ale. Víte, co se říká? Myslet, hovno vědět. Tak, takhle. Teď potřebuje no, normální. Ježíš, to vedro zatracený. Co je za den? Teda za měsíc jsem chtěl říct. Červen, no. Super, je, on to zmizelo tím. Aha, tak takhle, všechno ty okna, ty mám. Mezera v okno, jo, tady. Takhle a takhle. Tady mám... Počkej, to má nějak divně. Tady mám mezeru a tady mám okno. Jo, dobře, dobře, vychází to. Vidím. Na moje představivost, tak. A... Normální zeď teda. Já ještě tady z boku okno, vlastně, pravda. Mám to obráceně někde, doufám. Má to, že ne. Počkej, tady je taky plná tady. Tak. Tady jsou plný tady a tady a tady. No krása. A okno ještě jedno mi chybí. Tady. A tady vnitřní zeď. A je to. Základy máme narýsovaný domečku. Teď už to jenom někdo postavit. Tak, super. No nádhera, počkejme se schovat. Oh, super, přímo postel v místě. Jestli tam, já nevím, jestli může být na dešti nebo ne. Jestli bude fungovat, ale asi jo, a jdem ven, zatím dáme také do důšku tady. Do té místnosti. Tak, pod zrození pro jistotu a... No nevím, no třeba tenhle koutek by jako spíš vařící kamna, ten stůl přípravný a tak, su. Za chvíli schovat, aha, tak ne, máme návštěvu, a on jde dovnitř, třeba, ne, zrovna. Pojď sem, kámo, se to bude zkouším. No, pojď, mě pojď. Nazdar, měj se, užij si to tady. Zábavičku. No, super, no, takže já asi aseptiv, já nevím, abych tohle dodělal. Pak střecha, no chci to samozřejmě potom do budoucna druhý patro, že jo. Víte, tady furt něco, nějaký projekty nestíhám dělat. Splot se dneska nehnul prakticky. Díky, tak jsem přines. Ale pro dnešek to asi už bude teda všechno. Myslím, že jsem s tou stavbou parádně hli. Teda, jako, ono to je strašně nezajímavý, no, jako běhat to ká prokládá, dává to tam to opravdu není moc na co koukat, no, takže vždycky aby co postavit, ukázat. Co? Že nepoberu ani, mám plný inventář, aha. Takže já vám děkuji za sledování dnešního dílu, doufám, že se vám líbil, pokud ano, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, teď nepřijete o spoustu dalších videí a hlavně to, jak se nám tady bude rozvíjet naš pozemeček a tak dále, kam zase vyrazíme příště. Chtěl by to, ale ty vesnice jsou strašně, to bych chtěl fakt tu káru, ale to nevím, jak se k ní zatím přijde. Nic, tak tady to musím nějak upravit, přesunout, uvidíme, co tam tady hoří, jo, to světlo. Fuj, jsem salek, zahrádka nám krásně roste, no nádhera. Tak jo, mějte se fajn, zdraví vás Albi, ahoj.